Pane Hapale, vyhrál dnes tým, který se zatím víc šel, který byl hladovější? Rozhodně, myslím si, že od první minuty jsme si zatím šli, samozřejmě trošku v úvodu jsme byli nervózní, měli jsme tam takové 2-3 hloupé ztráty, ale bylo tam spousta dobrých individuálních výkonů z naší strany a ty nám pomohly prakticky ten zápas nějakým způsobem zlomit a zvítězit. Za stavu 4-0 už si myslím, že ten zápas dost dohrával, že už to nebylo o tom, že si přidáme ještě nějaké branky, ale hrozně důležité vítězství pro nás. Přišlo mi, že jste těžili z výborného pohybu, ať už krajních obránců, krajních záložníků, útočníků. Měl jsem správný pocit? Ano, myslím si, že jsme na tom velice dobře běžecky, jak jsem to právě zmiňoval už v případě Tyžanyho v minulém zápase, takže se zvedáme určitě, ale bohužel už je to v situaci, kdy je trošku, nechci říct pozdě, ale ta sezona mohla být hodně lepší, ale vypadali jsme dneska běžecky velice dobře. S tím, jak se vyvíjel první poločas a jak skončil, bylo to v tom druhém hlavně o koncentraci, o tom nic nepodcenit? Tak samozřejmě každý se asi bojí, kdyby to bylo jenom 2-0 do poločasu, ten třetí gól nás trošku sklidnil. Ten úvod druhé půle nebyl podle našich představ, ale pak samozřejmě přišla ta čtvrtá branka, ta už to rozhodla. Pak už si myslím, že už na tom hřišti už se nejednalo o nic jiného, než ten zápas dohrát. Během zápasu museli střídat hned dva hráči. Jaký je jejich zdravotní stav? Máte už nějaké informace? No, Jirky Klímy nevím. Jirka Klíma problém s kotníkem. Uvidíme, jak se na to stihne podchytit, ale určitě na ten zápas další to asi nebude, protože asi nějaký lehký výron, nebo uvidíme, jak silný výron to bude. A u Plavši si myslím, že problém žádný není. A ještě se chci zeptat na Davida Lišku, který vypadal, že měl nějaký problém se stehenním svalem. On už to avizoval celý týden, myslím si, že už po Spartě s tím trošku laboroval, s tím stehenním svalem, tak nevíme, doufejme, že to nebude nic tak vážného, že jsme ho dali zavčasu dolů. Díky moc, gratuluju. Taky děkuju.